letního jaru. Ještěho! Náš třídní je taky na sladký. Pečivo! Má daleko radši obletky. Než pivo! Dáme si a tam 30 kvěličků. Učitel zná řeči a má zvuk. Doktorát! Bez řečí však smrt je pan dlouhý. Doktorát! Co je dobrý, to je nezdravý. Doktorát! Učitel nám o tom vypráví. Veselé! Dáme si je ta 30 kvěličku. Smrlej to vědě to kvěličku. Ty tam lezou je ta 30 kvěličku. Co se v kuse rozdrolí, rozdrolí rozdrolí, pak se nese do baru. Je to 30 pohárů, když to všichni zmápají. Pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. Pro případ, že člověk potká psi, pálej! Dávíme pár dobrot do kapsy, dobré! Vracíme se zpátky do školy. Většinou! Celou třídu břicho rozbolí. Většinou! Měli jsme 35 kvědíčků. Měli jako v nebíčku. 35 kvědíčků. Co se v kuse rozdrolí, to strojí rozdrolí se. Pak se nese do baru. 35 pohárů. Pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. Pak ještě 35 kakají, kakají, kakají.